Takže milá Sáro, ježiš, jo, tohle čák, jo, my už jedeme na ostrov, aha. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte už u našeho nového Mine pořadu Fly. Tento pořad bude obsahovat zprávy z Minecrafty regionu. První zprávy. V našem krásném grass povrchu, neboli z našeho krásného grass povrchu se stal sand povrch. Takže to znamená, že je s námi konec. Ne, další zpráva. Lidé přenášejí močenku. Vypadá to takhle. Je to takováhle kytka. A přenáší nemoci. Vypadá roztomilé. Ale je hrozivá. Potom tato kytka. Je to roženka. Vyroste vám u prdele a bude vás tam šourat tak dlouho, dokud nechcípnete. Další zprávy. Endermani se stávají ještě více agresivními, než dříve byli. To znamená, že místo jednoho bloku ukradnou celou vaši truhu nebo celý váš dům. Pokračování po další reklamě.